Dnes zahajujeme projekt Týden svobody tím vlastně, že vystavíme na Vltavu růžový tank, který v roce 1991 přebarvil David Černý na růžovo u příležitosti konce okupace sovětskými vojáky. Tenkrát tady ty Rusové fakt jakoby byli s tím, že opravdu nebyli vítaný a uvědomovala se to celá společnost. A myslím si, že dneska jsou tady a zdánlivě už to nikomu nevadí. Už bohužel jako je to společensky akceptovaný a to, že ten stát se začíná tomu Rusku prodávat, je vlastně daleko depresivnější. Tenkrát se to stačilo nějakým způsobem pošťourat jedním malým růžovým tankem a dneska bohužel ten stav je takový, že říkám, jako se to tváří jako marginální problém a není. Zaber! Dolů! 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 Zaber! Zaber! No dělej pořádně! Ještě! No! Ještě kousek! Já si myslím, tehdy to byl šok. Dneska už uplynulo 20 let a myslím si, že to dneska nikdo nevnímá jakékoliv znevažování role ruských vojáků, kteří osvobozovali v roce 1945 Československo. Problém bylo, že jsme záhy o tu svobodu přišli a pak po 40 letech jsme ji získali. To místo na Vltavě je takovým řešením, který nám přišlo docela hezký, protože do Týdnu svobody spadá taky festival United Islands, který probíhá na Střeleckém ostrově a vlastně Smetanovo nábřeží, Karlův most, Most Legií jsou místa, kde mnoho Pražanů prochází a budou tak mít možnost si ten tank prohlídnout. V momentě, kdy zapomeneme, že o tu svobodu musíme neustále usilovat, neustále bojovat, neustále o ní pečovat, tak je to nejrychlejší cesta, jak o ní zase přijít jednou.